Takže pro úvahy politické pro posouzení různých systémů politického myšlení můžeme oprávněně zavést pojem přirozenosti. To je pojem z řádu bytí člověka. Ale v lidské přirozenosti je zakódováno něco, co dává osnovu lidskému životu. A to je mravní zákon. Mravní zákon je součástí té neměnné lidské přirozenosti. Neměnné, protože lidská přirozenost obsahuje nutné principy, nutná určení člověka. Co je nutné, nemůže podléhat změně. A teď to je jenom o to vysvětlit ve zkratce, ale na základě hlubšího promýšlení, jak je mravní zákon obsažen v lidské přirozenosti. Proč můžeme říct oprávněně, že je součástí lidské přirozenosti? Protože lidská přirozenost obsahuje mimo jiné vůli, svobodnou vůli. To je jeden princip výkladu řádu lidského života, osobního života. A tahle vůle je nutně zaměřena k svýmu cíli. Ten cíl vyjadřujeme termínem adekvátní dobro. Dobro, které odpovídá zaměření člověka skrze vůli. Říkáme adekvátní proto, protože v lidské vůli, jak víme, jsou opačné možnosti a ne všechny jsou rovnocenné. Člověka nezdokonaluje samotný akt vůle, jak jsme to posledně viděli u těch krajních liberálů, nebo viděli jsme tento názor. Ale je to podobně jako s rozumem. Rozum taky nezdokonaluje člověka jakýmkoliv myšlenkovým aktem. Pravdivě. Omily jsou možné. Ale člověk je zaměřený k hodnotě, k poznání. Ne k nepoznání. Omily je nepoznání. Podobně vůle je zaměřena k tomu, co odpovídá člověku jako takovému, čili uváženému v celku lidských potřeb, které jsou hierarchizované. Čili adekvátní dobro je finální bod lidské vůle a v rozpětí těchto dvou principů svobody a finálního bodu, čili to, čemu je vůle nutně zaměřena, jako zdokonalení člověka, v tomhle rozpětí se pohybuje mravní zákon, nebo je situován mravní zákon. Čili na finalitní linii vůle, která je finalitou lidského života. No, protože lidský život je definován především to svobodnou, že člověk sám se své vůči. No. Je-li tomu tak, a nemůže to být jinak, opravdu řečeno, tak potom mravní zákon přebírá všechny ty charakteristiky nebo vlastnosti, atributy, který má přirozenost. Přirozenost je nutná, například nutně má člověk vůli a ta vůle je nutně zaměřena k určitým hodnotám, které zdokonalují člověk. Jakožto nutná se nemění, nepodléhá změnám v čase, v dějinách, nezávisí na rozmanitostech různých kultur, a jako neměnná a nutná je obecně platná. Platí pro všechny nositele lidství. Takže obecnost, nutnost a neměnnost, tyhle ty atributy, které se souhrně vyjadřují jako absolutnost, jsou zároveň atributy mravního zákona. Tak jako lidská přirozenost transcenduje veškerý lidský život a není jím nějak dotvářena nebo přetvářena, tak mravní zákon podobně transcenduje veškerou svobodu a svobodný volby a rozhodování. Stává se jich nepodmíněným měřítkem.
Či ta transcendence mravního zákona je srozumitelná jedině v tom kontextu, výkladovém kontextu lidské přirozenosti. A pak všechny ty relativizace, které poukazují na ten bouřlivý vývoj života a kultura, já nevím, co všechno, jsou mimo mísu. Ony jsou možné jen tehdy, když se amputoval lidskému bytí pojem přirozenosti. Lidská přirozenost, on amputovala lidská přirozenost. Pak nezbývá nic jiného, než vysvětlovat život života. A to jsou výhledy, které, jak víme, vedou absolutně. Takže mravní zákon a lidská přirozenost, to jsou opory k výkladu etickému a k výkladu politického řádu. Kdo s nima nepočítá, tak riskuje extrémy. A to je případ moderních liberálů a socialistů. Čili tyhle pravdy o struktuře lidského bytí a řádu lidského života potom tvoří rámec smysluplného výkladu politického řádu. A tady je především na řadě ontologie státu. Tak jako člověk netvoří mravní zákon, tak netvoří ani podstatu a účel státu. Obojí jsou dány jako inklinace, lidské přirozenosti. Tak jako člověk svou přirozeností inklinuje k mravnímu řádu a je závislý na daném mravním zákonu a má povinnost ho respektovat, tak stejně tak je závislý na tom, co je to stát a k čemu je stát. Tohle není vynálezem člověka. Tak jako mravní zákon a normy nejsou vynálezem, tak ani. Proč? Proč je podstata státu a účel státu přirozená? Nikoli konstruovaná člověk, závislá na jeho rozhodnutí. No, začneme oblíbeným axiomem, člověk je tvor společenství. A přidejme pár základních banálních faktů. Člověk je závislý ve svém vývoji na společenském zprostředkování. Potřebuje druhé život. Spolupráce těch druhých zajišťuje některé základní podmínky života. Jsou statky hmotné i duchovní, které lze získat jenom kooperativně. Ale kooperace předpokládá určitou dělbu práce, organizaci a autoritu, která to řídí. Či člověk je přirozeně členem nějaké komunity a podílí se na tvorbě životních dober. A je závislý. A stát není nic jiného, než ta autorita, která má moc řídit, že, ten spolupráci lidí na získávání těch podmínek, které je nutné zajistit, obstarávání, ochrana. Takže stát je požadavkem lidské přirozenosti. To bych řekl, že vyplývá z toho atributu člověk by to společenství. Čili stát je přirozenou společností. Tady by to chtělo trochu rozvést, protože stát
lidi vytváří až na určitém stádiu vývoje. Tak nějak se vyrovnat s těmi stádii předtím. Ano, tady bych ten pojem státu nebral tak specificky, jak to berete vy v téhle myšlence. Tam už tomu státu dáte některá specifika, která nejsou v těch předchozích fázích. Že? Nicméně ta idea státu se realizuje už v těch, že to spojení mnoha rodin, který pracují k jednomu cíli, jsou sjednocený tím obstaráváním. Že? A je tam autorita nějaká, která... Tady už jsou, když byste se na to díval z hlediska pojmu moderního státu, tak byste řekl zárodky státu. Ne moderního, no. To, co historikové nazývají státem. No, říkají, že stát vzniká na určité úrovni, kdy vlastně vzniká civilizace. Takže to předtím, tam jistě, tam je to, co vy říkáte, asi by to chtělo říct explicitně, protože státem se rozumí skutečně až toto. Až ta dělba práce, až nějaký písaři, nějaký král, peníze, jo, tak to je... Dobře, tak tohle by bylo předmětem speciálních úvah. Ale tady je důležité, že ta podstata státu vyplývá z přirozenosti. Jo? Že ten vznik určitého státu v určitý době za určitých podmínek, to je lidský. Jo? Ten vznik státu je lidský výtvor. Ale člověk nevytvoří esenci toho státu. Ano? No, to je... A tohle je myšleno, když se řekne, že stát je společností přirozenou. Čili, když pochopíme stát takhle, jako v tom ontologickém zakotvení v přirozenosti, tak osvobodíme ty základní úvahy o státu od takových jenom zkušenostně daných reakcí. Tohle pochopení totiž přináší, že tak, jako je člověk povinen respektovat mravní zákon, který je přirozeně dán, tak má taky povinnost ke státu, má základní povinnosti ke státu, k tomu společenství, který je organizováno do podoby státu. A všechny tyhle zákony a musíš a povinnosti, tak zkušenostně vnímáme jako nějaký nepříjemný, že, omezení. Něco, čemu je potřeba vzdorovat, čemu je potřeba se vyhnout. Tohle jsou běžné takové dětinské reakce na fakt, jako zákona a povinnosti. Ale ve chvíli, kdy pochopíme mravní zákon jako zákon osobního růstu člověka, že mě to zdokonaluje, tak najednou se ten vztah obrací. Už tam není ta dětinská zkušenost, že ten stereotyp, kdy k zákonu jsem spíš jako na distanc, že, ale pochopím, že on mě vlastně vede k dobrému životu. A podobně vztah ke státu může být. Ten základní vztah ke státu na téhle úrovni ontologického pochopení a zakotvení státu je jiný, než jaký máme běžně, když o tom neuvažujeme a stát vidíme jako poručníka, jako byrokrata, jako někoho, kdo nás ústavičně peskuje, někam směruje proti naší vůli. Tak je možné tady pochopit z té ontologie státu najednou tu jeho lepší stránku. Zkušenost nám většinou ukazuje tu horší stránku, že je stát. To si myslím, že tohle chybí, nebo tak, jak jsem měl možnost poznat některé liberální úvahy o státu, nebo že liberálové se stát mají a priori za podezřelou entitu. Ten rozsah kompetencí státu určují právě na základě negativních zkušeností. Ale pokud stát pochopíme v jeho ontologii, aspoň těch základních tazích, tak není nutný jásat nad minimálním státem a redukovat ty funkce jenom na ty, které jsou tak evidentně naléhavé, že je nelze jako vyřadit, že ta bezpečnost a na soudy.
Čili tak jako člověk, člověk má finalitu osobního života, stát se dobrým člověkem, tak i v společenském aspektu svého života nachází finalitu a cílem teda státu je, jak se klasicky říká obecné, já bych si říkal společné dobro. Společné dobro, zajišťování že, úrovně, snesitelné úrovně života podle možností, čili relativní optimalizaci podmínek života, který lze zajistit společensky, nebo společnou prací. No. Tyhle dvě finality v lidském životě podle autorů, který jsem svazal, není možný sjednotit. Tady je jasně vidět, že má jeden zdroj, lidskou přirozenost. A ty dva řády, ty dvě boty, ty dvě finality, že je možný skoupit. Za předpokladu, že máme vyřešeno, že člověk je především osoba, takže společenský řád je jaksi doplňko, ale nezbytný. Ta hierarchie těchto dvou cílů je taková, že hlavní cíl je osobní. Cíl politický, cíl státu je obecné dobro, které má sloužit občanům v dosahování jejich finality. Jo? Čili můžeme říct, že obecné dobro jako cíl politického řádu a politického snažení je prostředkem dosahování osobního cílu. Tohle je těžko srozumitelný kolektivistům například, ty to mají úplně obráceně. Kolektivisté redukují osobní život díky svému monismu, redukují osobní život na část vyššího, mohutnějšího dějinného dění. A liberálové redukují tu lidskou finalitu zase jenom na osobu. Společenskou finalitu, obecné dobro k tomu jsou jako maceští, skeptičtí a odmítaví. Ještě tady zajímavá taková doplňkovost, no. Co se stane, když se danost člověka jako osoby střetne se státem, který se snaží rozšířit ty své moci. Takže to tam pak je ta, asi se to svání k tomu Ježíšovu, dejte císaři, co je císaři a pokud se mohu. No, to pak se ano, ale to, co jste říkali, jestli jsem tomu rozuměl, tak to je spíš to zneužívání státní moci. Že? Třeba taky v důsledku nepochopení těch dvou finalit. Jinak řečeno, u těch socialistů, kolektivistů, tam ta osobní finalita v jejich pochopení je druhotná, je-li vůbec nějaká. Ona nakonec je absorbovaná tou společenskou finalitou. Tak potom ten rozsah pravomocí státu či jedinci je předimenzovaný, je nabubřelý, že? Je nespravedlivý. A jim to připadá jako normální. Že? No, ale no, to z té druhé strany, že to jsou všechny ty diskuze, které jsme měli v posledních týdnech tady, i ten výukladán nakonec tam. No, jistě, no. To je právě, jakmile máte porouchanou ontologii člověka a přitom nějak participujete na úvahách, které se podstatně týkají člověka, tak ta porucha se nutně, ta rezonuje v těch úvahách. A tady u těch kolektivistů je to markantní. To je zbytnělý stát, to je politizace soukromí, že to jsou diktáty světonázoru, jak mají lidi myslet, jaký hodnoty mají vyznávat, jakou životní filozofii, že jaký lidský práva mají, že jako adorovat. Přitom jsou to jako ideologický hovadě. Bohužel pořád v tomhletom, ta ideologizace života, že až na dřeň, to je pořád důsledek tohohle kolektivistického pomílení.
U těch liberálů tam, kdybychom si dali tu otázku, jak jsme ji posledně cvičně jako probírali, jak je to s tím společným dobrem. Tak ono je cílem, ono je důvodem pro to, že stát vůbec existuje. To je ale důležitá premisa pro spor s liberály, kteří říkají, stát má tři funkce. Vojenskou, policejní, soudní. Zajišťuje právní řád akorát. My jsme tam posledně přidávali, že jo, ty obecně prospěšné instituce, že ten sociální smír, nebo jo, tyhle věci. A teď liberálové řeknou, to je na nic. Jo, to jenom byrokratizuje společnost, ale jo, nepatří to tam. Na tohleto trinitární dogma, jo, trinitární vojenská, bezpečnostní, soudní funkce. Jo, tři funkce mají. Tak na to bych jako upozornil, nebo na to bych namít právě z té ontologie státu. Řekl bych, dobře, ale to obecné dobro je cílem státu a je důvodem jeho existence. A sice to obecné dobro jako takový, to není abstrakce, ale dívat se na to, co je prospěšné pro společnost v celkovém záběru, celkový stav společnosti. A to je čtvrtá funkce. To je funkce navíc. To je funkce, předběžně tomu říkáme, funkce koordinační. Že ten stát má ty soukromé jednotlivé dílčí aktivity, který na principu subsidiarity může nechat, že jo, mnoho věcí může vypustit, ale má zodpovědnost za to, aby to hrálo dohromady z hlediska celkového stavu společnosti. Čili koordinovat ty aktivity a tam, kde nestačily ty soukromí, že žádný podnik, žádná charita nemá na střeteli a taky nemá povinnost za celkový stav toho obecního. No, tam je ten pojem, který používá Jan Pavel II. Subjektivita společnosti. Že, tak v tom také má stát nějaké odpovědnosti, tam je ta společnost sama nestačí. Čili tohle se mi zdá vyvoditelný z toho odůvodnění státu cílem, totiž obecným dobrem. Že jediný stát, žádná partikulární aktivita, ani soubor partikulárních aktivit, nemá vztah k tomu celkovému obecnému dobru, nemá za něj zodpovědnost. Stát ano. Stát to má výlučným předmětem. A proto si myslím, že to trinitární dogma liberálů tady, aspoň už v tomhletom bodě, není správný. Ale je to pochopitelný zase ze způsobu, jak oni o tom uvažují, ty liberálové, že? Oni to definují s ohledem, aby ze zkušenosti, že stát dělá, že dusno, že si nárokuje víc kompetencí, než je to snesitelné pro nás. A z téhle zkušenosti, negativní zkušenosti se státem, potom koncipují podobu státu, jako státu minimálního. Ideální podoba státu je stát minimální, který má jenom tyhle tři role. Já si myslím, že je to hloubic. Já si myslím, že je to z toho výhodního předpokladu individualismu. Liberalismus stojí na individualismu. Ano, to taky. No. A jak jsem individualista, tak ten pojem společné dobro nemá smysl. Ano, to taky. No. To jsme viděli v těch úvahách, že i ti klasičtější liberálové, dokonce i ten Meyer s tou lidskou přirozeností, tak taky společnosti neuznal status reální entity. Všemhle tam ještě to, že takový ten klasický liberál, třeba Adam Smith, tak on tu otevřený liberalismus chápe ne jako teorii státu nebo společnosti, ale jako politický směr do politickou ideologii v
určité době osvobození podnikatelů průmyslu, když to je ekonomická teorie. Ale to teda se nedá, jsou současní liberálové si to dostávají na celý stát, ale tak to Adam Smith myslel. Nebo teď se o to nestrátil, předpokládá, že je samozřejmé, že je tady monarchie, které je lojální, že jsou tady nezávislí soudy a tak dále, no, tak to tam a ještě ty liberálníci. Takže ten, já myslím, že, ten, že tady je určitý posun od toho klasického liberalismu k současnému v tom, že ten současný liberalismus chápe ty klasiky jinak, než to bylo vymyšlené, než to bylo vymyšlené. Tady hovoříte o ontologii společnosti, o ontologii státu, tak už je celková teorie. No, jasně, jasně. Když to není klasické. Ale myslím si, že to naše poznámka je historická, že jak to de facto ten, který liberál pojímal a jak se to vyvinulo historicky. Tady je upozornění pro liberály, měli byste tu svou představu o státu a jeho rolích, měli byste vytvářet v kontaktu s ontologií státu a v kontaktu s požadavky obecního referenda. Jo, teď ještě ten slibovaný konzervatismus, no to je jednoduchý, no já... Já to zjednoduším. Bylo by to krásné, kdyby v té, mezi těmi extrémy, to víme, že už jsme to několikrát tu extrémovitost naznačili, jedni adorují jedince a vyhrocují práva jedince vůči státu, vůči společnosti a druzí zase vyhrocují práva společnosti na úkor jedince. Čili jak ta svoboda, tak spravedlnost jako trpí v pojetí liberálů a socialistů právě tou absencí pojmu přirozenosti. A ty obsahy jsou amputované, že ty pojmy jsou prostě vykuchané. No. Čili ta lidská přirozenost dodává, já bych řekl, takový ontologický monolit, personalitu, socialitu, personalitu, kterou bychom předkládali jako doškolení socialistů, společenskost jako doplnění pro liberály, a mravní zákon. Tohle je ontologický monolit, na kterém se rozvíjí jak liberalismus, tak socialismus. A proto upadají do extrému. Konzervativní myslitelé se nominálně hlásí přirozenosti. Říkám nominálně, je to bohužel no tak, jak jsem četl, možná nemám přehled, co odpovím o tom, ale zdá se mi, že čím pozdější konzervativci, tím víc u nich převládá ten důraz na tradici. Hele, my máme tyhle ty kořeny, tahle tradici, to nemůžete tak arogantně zahodit. Ale tohle bych řekl, že je pasivní verze konzervatismu, která je odsouzená k neúspěchu. Prostě ta odvolávka na tradici, na tradiční hodnoty, a že jsme z toho vyrostli. No ano, to se dá vzít dvojmo, to vyrostli. My jsme z toho vyrostli a budeme na to navazovat, ale my jsme z toho vyrostli, protože jsme to přerostli. Tak se na to takto dáme to, pošle to do dějin, že na smětiště dějin, že tu slavnou tradici. A to je bohužel reakce moderních intelektuálů, na kterou nemají odpověď. To věčné odvolávání se na křesťanské kořeny, naší civilizace, to je v konfrontaci s evolučním mýtem, v kterém myslí soudobí intelektuálové, to
to je odsouzení k zániku. A myslím si, že ty konzervativci právě si uvědomují to svý subalterní postavení, jsou zamindrákovaný často a nabíhají, nebo taky se snaží ukázat, že rozumí době, že jsou na úrovni doby, čili přizpůsobují se. Takže najednou u konzervativců typu Cameron najdete postoje, které jsou převzatý z hodného marxistu, že to slovo je znehodnocený, myslím, v užívání těch lidí. Cameron není konzervativec. No ale je... Jenom novinář. No, dítě. Čili chtělo by to, že bylo by třeba pracovat především filozoficky, získat náskok, filozofický náskok nad filozofií, o kterou se opírají ty extrémní proudy. Jak byste označil tuhle tu verzi? Tam to jste řekl pasivní verze? Aktivní, myšlenkově aktivní. Aktivní. No jistě, tak jít do střetu, do bohulibého střetu s principy novověkého myšlení. A pokud ty principy odhalíte, demaskujete, že to je zdánlivá kritičnost a že to je zdánlivý pozitivní vývoj, tak to, co se o to opírá, tak se zhroutí. Všem to je třeba ty předsudky o velikosti Kanta a Hegla, těchto proroků, že to je potřeba demaskovat, že odhalit. A je to ještě konzervatismus? Co myslíte? No ten aktivní přístup. Ale no, ten by dovolil potom v tom politickém myšlení pracovat s těmi nezbytnými ontologickými pojmy, mravní řád třeba. Jistě, ale ty si to ještě je konzervatismus. No a proč ne? Já bych konzervatismus bych chápal jako nejenom, že navazuje na tradici klasickou, která je zpochybněná a oni nedovedou obhájit, inteligentně obhájit. Je to, se ptáte na to, proč to nazývat konzervatismem, že jo? No jistě, tak tady to slovo je... Je vypůjčený pro tenhle ten projekt aktivního konzervatismu. Je vypůjčený z toho, že ty konzervativci, pokud jim rozumím, tak pořád jako se snaží zachovat ty hodnoty, ty univerzální hodnoty. A to přece definuje, jo? To je definuje, a i když to nedělají zrovna zdatně, ale jo, chtějí tomu být věrní, nebo jo, chtějí z toho vycházet, tím měřit tu realitu. Všem, když se vystavují celkem snadné nitce, že tradice jsou různé, že mohou být tradice. Jasně, to nesmí být konzervatismus takovej jako iracionální, jo? Nějaký staromilství třeba, jo? Že se nějaký tradici se přimkne, protože to je dlouhověký a on řekne osvědčený, že to musí být inteligentní ztotožnění s těmi hodnotami. Pochopit, že ta lidská přirozenost v tom klasickém podání je kritérium. Kritérium k rozpoznání v praktickém řádu dobrého, zlého, pravdivého, milného. To ne jakákoliv tradice, že jo? Tradice, která má celkem konfuzní pojetí člověka, tak to už bych ji nenazýval konzervativní, ano? Když už teda v politickém myšlení konzervativce vymezíme jako ty, kteří ještě operují s univerzálními mravními hodnotami a jimi chtějí prosvítit problémy politického života. No do toho spadají konkrétnější problémy, například to, čím se tedy zabývali ze začátku ty Frankfurťani a pak vyšlo to v dialektiku osvícenství. V čem je to nebo proč evropská civilizace skončila v té katastrofě války? Jo, to je světové války. Ta končila tam se sebezničilost. Myslím, že ten termín sebezničení používá dokonce i ten Buchan. No tak, jde o to,
to se vyrovnat s tím, že... No dobře, tak víte, ono by bylo, když teda, když jsme si dali tenhle praktičnější úkol, jo, ten problém vysvětlit, no tak taky by stálo za to, jaký byl stav etiky, že před to, jo. Tady přece nastupovaly směry, které už ty standardní tradiční etice cností a povinností oponovaly. To už do 19. století už to umí. Že? No. Čili hledat, nebylo by to jediné vysvětlení, ale tohle jako otřesení té pevné půdy morální, to už nebyl ještě ten Kant, že nepodmíněná morálka a úcta k druhému člověku jako takovýmu, že to už bylo, jo, ten relativismus už propukal, že tady v té době. Tak, ale nevím, jo, to, tam samotný to zlo té první světové války by bylo potřeba diferencovat jako psač. Odhalit, aby se hledaly ty souvislosti, co k tomu vedlo. Ale můžeme všeobecně říct, aniž bychom plácali nějaký floskulema jenom, jakmile ta tendence k demoralizaci startuje a rozvíjí se, no tak to se musí promít. Já nevím, ta druhá světová válka, ten Hitler, tam už je to čitelnější, ten vliv těch ideí, že tady v té první, já nevím, jestli to víte víc, asi to bylo připravované, ta první světová válka, nebo to byla reakce na ten atentát. Spustilo se to náhodou, nebo už ty, tam bylo trojspolek, ne? To bylo hodně trojspolek, no. Takže ten trojspolek by to už připravoval, už se na to chystal, na tu válku. Už měl tyhle ty spády. A nebo to byla jenom reakce na... No, spíš ta reakce na ten atentát, že jo, já si na ten atentát, že spacifikuje ty Jugoslávy, hrabě a ten všichni provázaný smluvy, že se prostě předali na ty strany. No a pak to ty ruská revoluce to měla chaos, že? Tak tady možná, já nevím, co by bylo, že jak vysvětlit tu hrůzu z války, že? No tak ta vlastní hrůza, ta je v tom, že už vlastně byla průmyslová civilizace a že to zabíjení se stalo průmyslové, že? Jde o to, co, jaký faktory vedli k tomu, že to vybuchlo. Ale co když to byl tenhle náhodný, že takový ten v historii běžný konflikt mocností nebo konflikt národů z takových banálních příčin, jako třeba ty Husiti, že? To taky asi bylo. Se eskaloval ten spor, že jo, vyhrotilo se to do války. Ale nevím, to by asi znalci museli, že jo.